Pánové, vítejte u dalšího videa a dneska vám v rychlosti ukážu, jak si udělat kravatový uzel Windsor Half, neboli poloviční Windsor, který není tak velký jako Windsor Full, ale zároveň je větší než Four in Hand jednoduchý. Tohle je takový prostředník, takový kompromis mezi uzly. Tento uzel je také ovšem velmi oblíbený kvůli tomu, že není tak velký, tak mohutný jako Windsor Full, který vypadá trošku víc slavnostnějc a hodí se do opravdu velkých otevřených línců. Tady ten Windsor Half dáte i opravdu línců, které jsou víc sevřený. No a pokud nechcete mít uzel Four in Hand hubený, tak prostě zvolíte Windsor Half, je to klasický business uzel. Také je to velmi jednoduchý uzel, protože dáte o polovinu méně úkonů než u třeba Windsor Full, zase děláte o něco víc úkonů než u obyčejného Four in Handu. Ale teď vám to názorně ukážu a uvidíte, že to fakt není složitý. Takže zapneme si poslední knoflíček a ten necháváme vždycky zapnutý. Zvedneme si límec, hodíme si přes krk kravatu. Máme tu kratší hubenější stranu a tu delší tlustší. Ta délka kravaty je na každém z vás. Párkrát si tu kravatu zavažte, abyste zjistili, jak dlouho si máte uvázat. Ale správně uvázaná kravata by se měla dotýkat spony pásku, lehce ji překrývat. Takže jdeme na to. Ten delší konec překřížíme přes ten kratší a delší konec spodem provlékneme a hodíme si do V-čka. Stáhneme a vznikne nám tady už malý uzlík. Teď ten spodní delší konec přehodíme předem, spodem si ho chytneme a ze spodu prostočíme do V-čka a strčíme do připraveného uška. Tak, nyní už jenom dotáhneme uzel, dotáhneme ke krku, schodíme límec. Tak a teď si uzel před zrcadlem už jenom doupravíme, aby vypadal dobře. Tak, zbylej konec prostrčíme do ouška, aby nám to nelítalo. A můžeme vyrazit. Samozřejmě kravatu si zavazujte po každý a každý den čerstvou, protože pokud si to jenom takhle sundáte přes krk a necháte to takhle někde viset ve skříni, tak ten uzel bude po pár nošení vypadat už unaveně, nebude tak nadechaný, nebude to vypadat vůbec dobře. Takže kravatu se naučte vázat každý den. Je to celkem rychlovka, takže to nic nezabere. A pokud by vás zajímala pánská moda více dopodrobná, tak nezapomeňte sledovat moje další videa. Také sledujte moje videa, které už jsem natočil, protože tam spousty inspirace. Také mrkněte na Facebook a Instagram. Linky mám v popisku. U příštího videa, nashledanou.